a že letošní rok bude pro kontakty mezi Českou republikou a Čínou skutečně novým a silným impulzem. Již v rámci zahajovacího ceremoniálu bude slavnostně podepsáno memorandum mezi Českou republikou a Čínskou lidovou republikou o podpoře založení Asociace pro spolupráci guvernérů provincií Čínské lidové republiky a představitelů regionů zemí střední a východní Evropy. Tato asociace bude mít za úkol přispívat k rozvoji hospodářské spolupráce, obchodu a investic, podpoře spolupráce turistické, ve vědě a výzkumu, ve zdravotnictví, vzdělávání nebo kulturní výměně. A i když k tomuto podpisu dochází v České republice, v souladu s filozofií spolupráce 16+1 bude asociace samozřejmě otevřená představitelům regionů všech 16 zemí střední a východní Evropy. Pevně věřím, že slavnostním zakončení našeho setkání, že při této příležitosti již představíme jména středoevropských a čínských regionů, které budou stát u startu nové etapy regionálních vztahů. Česká republika má možnost nominovat jednoho ze tří prezidentů v čele této asociace a je mi ctí, že mohu při této příležitosti představit zúčastněným zástupcům regionů na Local Leaders Meeting hejtmana Moravskoslezského kraje a českého prezidenta nové asociace pana Miroslava Nováka.